Tak co maluješ, Julinko? Co maluješ? Co? Co maluješ? Ptáčky? Ano, ptáčky. Tak ukáž. Kolo, no teda, ty jsi šikovná. Kde je? Nelízej to. Rybička je tam, ano. Tady je. Řekni Juli máma. Máma, bába. Táta. Teta. A zavolej Dali. A co ještě řekneš? Co ještě umíš? Řekni ptáčci. A řekni ahoj. Tak a třeba, jak dělá kočička? Ano, a pejsek? A jak dělá ovečka? A jak dělá lev? Tichej lev. Teda, ty jsi šikulka.